Ahoj všichni, tak dneska si provedeme údržbu generátoru kouře a udírny pouzení studeným kouřem. Když jsem u toho naposledy byl, tak už jsem to neprošťoural ani nepoklepával. A vlastně generátor sám vyhasnul. Zbyla tam ještě nějaká štěpka, tak se podíváme, kolik tam zbylo popela. No. Nějaký popel tam zbyl, ale není z hroznýho. Ještě tady je spousta štěpy, která půjde použít znova. Tak zbyla nám takováhle hromádka štěpky a ještě trochu popela z toho vypadlo, takže v pohodě tady to budu moct znova použít. A tady dole to máme krásně zapečený. Já to zkusím ještě posvítit. Jo, vidíte. Tak do toho zkusíme šťouchnout šroubovákem. No, ale šlo to docela dobře z toho sundat, jo, teď tam jsou vidět pěkně ty dírky, kterýma má prostupovat kouř. Jo, nebylo to úplně zarostlý, že by ty dírky byly zadělaný a nešlo to jakoby odloupnout, jo. Bylo to jenom z vrchu, takže ten kouř ke konci už jakoby procházel jako obtížně, ale furt to ještě šlo, jo, takže jako, že by to bylo nějak extrémně. Já myslím, že to bude stačit vzít trošku ocelákem a bude to v pohodě. A ta trubička samotná nevypadá zas tak hrozně. Zkusíme to rozdělat a mrkneme se dovnitř. Tak to jdeme rozdělat. To je pěkně těžko, je to pěkně zapečený. Tak. No, je vidět, že to je jako trochu očouzený. Tadyhle ten závit, co byl ve ohništi. Ale jakoby vnitřek není zarostlý. Vnitřek není zarostlý vůbec, je jenom černý vnitř. Takže to na funkci by teoreticky nemělo mít žádný vliv. Tak odmontujeme tu matku, co drží dole skleničku. Docela slušně oslízla. A zase není to nijak zarostlý, to znamená, mělo by to nadále fungovat v pohodě. A ještě odmontujeme tady tu trubku, aby jsme se do ní mohli kouknout. Je taková lehce oslízla. Já to zkusím ukázat na kameru. Jo, něco tam málo je, ale já to zkusím prošťournout takovým tím kartáčem a trubky. Možná to ještě vypálím nějakým acetonem nebo něčím, aby to bylo úplně čistý. Ještě odmontujeme nahoře tu redukci, aby jsme se mrkli na tu horní trubku. Taky mírně usazená. Takže taky pročistíme. Jo, prostě, když se jedná ten pasivní režim, tak ten kouř prostě v těch trubkách zůstává daleko díl a má daleko větší čas se tam usadit a prostě tam nechat nějaký nečistoty. To znamená, když pojedete furt jakoby na větráček, tak to bude samozřejmě čistší. Tak já to poliju acetonem a necháme to lehce ožehnout, aby se vypalil ten dehet. Trochu do té topky. Koukněte na ten humus, co teče z té horní trubky. Já takhle potáhnu. Teče z toho takovýhle hnusnej, hustej dehe, takový mazlavej. Tak jsem to protáhnul hadrem a
už to hnedka vypadá líp. Vzal jsem to ještě ocelákem a už to vypadá zase jako nový. Když se podíváme do té trubky, tu jsem protáhnul hadrem. Jo, vidíte, to je v pohodě úplně. Tuhle jsem taky protáhnul hadrem, taky dobrý. Takže to můžeme zase smontovat. Tak a máme to zase složený, vyčištěný. Trvalo nám to asi nějakých ani ne 3/4 hodiny a všechno je vyčištěný, bez dechtu, jako nový. To znamená, můžeme to zase složit a znovu použít. Tak tady máme samotnou plotínku, samozřejmě zasraná jak jetel od toho dechtu. Ale mělo by to i trošku acetonem vyčistit, tak to zkusíme. Tak takhle vypadá plotínka po umytí. Já myslím, že to je znatelně lepší, sice už to teda není úplně tak bílý, jako to bylo na začátku, ale koho by to sralo, že jo, když to má být v udírně. Teď jsem ještě pro jistotu zapnul, aby se ten dehet z té plotínky trošku vypálil. A já myslím, že to bude zase připravený na další kolo uzení. Tak, vážení přátelé, provedli jsme si kontrolu a údržbu generátoru kouře a udírny po uzení studeným kouřem. Co bych měl vypíchnout jako tři největší problémy, tak to bylo zasekávání štěpky. Hlavně když jsem ji nasypal plno. Potom vlastně ten škvarek, to zapejkání tady dole v tom vstupu do té trubičky. Tam jako se to zapeklo teda velice slušně. A jako další problém bych viděl, že jako i ten popel odsaď nedostatečně vypadává, jo? Že člověk do toho musí klepat, furt do toho šťourat. Tady ten děrovaný plech dole není úplně nejlepší řešení. Takže za mě, jak by šly tyto problémy vyřešit? No, to zasekávání štěpky jednak je asi lepší tam nesypat prostě toho plno, není to úplně vše spásný, jo, takhle vysoký komín, tam se to prostě zasekávat asi bude, jo, takže buď to míchat s nějakou hrubší sortou štěpky a dát tam třeba jenom půlku, to by mělo pomoct. Co by mohlo pomoct tomu zapejkání dole v tom vstupu? Myslím si, že to souvisí právě s velikostí toho zásobníku. Pokud já budu sypat půlku, jo, nebo prostě ten zásobník budu mít menší. Ideální je to nechat úplně vyhořet až do konce, po každý. A když to je prázdný, tak to prostě dole prošťouchnout. Jo. Prostě tohle to vyndat, ten popelní, a tady to prostě odloubat a jet prostě na novo. Jo. Nenechávat to jet takhle, jako jsem to měl já ty 4 dny v kuse. Pokud se pojede prostě na ten pasivní režim, tak si myslím, že to jakoby nic nepomůže. Na to vypadávání popele už mám naplánovaný vylepšení, jak by jsme tomu mohli zabránit. Přijďte do příštího videa, příště vám to ukážu, jak jsem si to vylepšil. No, jinak ten dehet tady na dně v uzáku a na té plotince, s tím se nedá nic dělat, to je to prostě studený uzení a to prostě tady dole je úplně nejnižší teplota, takže se to tam prostě bude rosit a bude se tam usazovat a pak tu jí kapá tadyhle na zem. No. Ale to bych řekl, že jako to je prostě standardní proces, co se bude dít v každý udírně. No, jinak teďka už nebudu další dobu zase ten generátor kouře potřebovat. Tady to zašpuntuju, mám udělat takový špunt tady. Tak. Protože zanedlouho budu pořádat klasický uzení, to znamená zase kouřovo, topeniště a prostě klasika bez elektriky, takže na to se docela těším. A z toho záznam teda dělat nebudu. A co si ukážeme příště, tak příště si ukážeme to vylepšení toho generátoru kouře, aby prostě ten popel líp propadával. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a zase někdy příště. Tak čau.